lidi, těšili jsme se. Já jo. Dneska si totiž budeme povídat o astronomii. Astronomie, neboli hvězdářství, se zabývá jevy na hvězdné obloze. Pozor, neplést s astrologií. Co je to astrologie? Podstatné jméno ženský pát první číslo. Výborně se pije. Ale vypadám snad já, jako paní učitelka češtiny. Ano! Astrologie je přesná věda. Vše, co předpoví, se stane. Jen není jasné, kde, kdy, komu, jak a co konkrétně. Věda říká, že astrologie zabývá jeho sousedka. Prý je to jasnovidka. Ale od té doby, co šel za ní na návštěvu a ona se ho za dveřma zeptala, kdo to je, tak už jí to je jasnovidectví, teda rozhodně. Zkrátka, astrologie se zabývá tím, co bylo, je a co třeba bude. Ale zpátky k astronomům. Vesmír je nepředstavitelně velký. A patří do něj... Ticho! Hvězdy! Nic. Dané! Galaxie! Eliška! Lidé, rostliny, zvířata, galaxie a také světlo a čas. Cože, kde? Já jsem to říkal, pan ředitel mi nevěřil, ale já jsem to říkal. Budeme lítat, budeme lítat, budeme... Dělá hrozně zle, co pak to nevidíte? Ale on je to rychle pryč. To je nám moc líbí.
my víme, ale tahle technologie se evidentně na naši planetku moc nehodí. Pro vás je důležitá? No jistě. Aha. Já to tu málo nevydržím bez netu. A my si to bez nežijeme, dobře. Thank you.